ať nedělají blbosti, nebo když bude nějaký průser, tak já budu se volat policajty. Oni jsou ožralí a to nejde. No právě. Tak to řekněte, protože jinak budu zavolat, musím zavolat policajty. Dobrý den u atraktivního tématu. Alkohol. Nabízí se vždy a všude. Pokud jde o konzumaci alkoholu, jsme pořád ještě zemí zaslíbenou. Ještě než se vydáme otestovat alkohol do společnosti, povězme si něco málo teorie. Za tím účelem jsme navštívili známého odborníka, docenta inženýra Pavla Málka, kandidáta věd. Pane docente, povězte nám něco o alkoholu z vědeckého hlediska. Alkohol vzniká kvašením cukru působením kvasinek. Když ovšem chceme získat alkohol na koncentrovanější, získáváme etanol. Je zajímavý, že tento etanol v podstatě, když se... Pamatujete? Společenské akce jsou vždy doprovázeny servírováním všech možných druhů alkoholických nápojů. Aperitivy, víno, pivo, digestivy. O tom všem už jsme si povídali. Jejich kombinace může neskušeného hosta překvapit svými účinky. Není pak nic horšího, než když někdo nezvládne konzumaci alkoholu a začne to být na něm vidět. Kdy musíme vycítit, kdy máme dost, abychom nestratili kontrolu nad svým chováním a konverzací. Chceš něco říct? Chci. A něco řeknu, no. Když mi přišla ta suchá, nic neříkající pozvánka na tenhle večírek, jak jsem netušil, že tady bude taková šťavnatá zábava. A mě co si říká Tomáši, že když si dáš ještě pár skleniček, Já to si dám. bude to ještě lepší. A to je kritický moment. V okamžiku, kdy se nám zdá, že když si dáme ještě jednu skleničku, budeme se bavit ještě líp, je nejvyšší čas odejít. Tak Tomáši. Hoši, když se mnou budete couvat, tak vás poblinká. No to snad ne. No. Prosím tě, Láďo, ty jsi snad Tomáše učil. Předstírat ve společnosti, že jsme se napili, je obvyklé. Můžeme si přiťuknout, napít se jen zlehka, anebo třeba vůbec ne. množství alkoholu vstřebané ústní sliznicí zůstává pod úrovní eliminace. K průkaznému zvýšení alkoholu v krvi nedojde, i když silně koncentrovaný nápoj podržíme po delší dobu v dutině ústní, protože asi 20% alkoholu se vstřebává z žaludku a zbylých 80% z dvanácterníku a z horní části tenkého střeva. Vy jste nám tady ještě chyběl s těmi svými rozumy. Jestliže ovšem někdo nemůže vzít sklenku do ruky vůbec, třeba z náboženských důvodů, musíme to respektovat. Hejte, není to sice právě šampaňské, ale když si dáte 3, přestane vám to vadit. Navíc je to zadarmo, je věčná škoda. Zapřísálým abstinentům a třeba muslimům alkohol nebudeme nutit. Vybíráme si ty nejkvalitnější nápoje, které se nabízejí, ale nemusíme ochutnat všechno jen proto, že to je zadarmo. Prosím tě, on posledně udělal 3 piva, 4 dvojky červeného a na závěr 2 panáky. To je to nejhorší. Takovým kombinacím bychom se měli vyhýbat. A vypít více než 3 sklenice vína je už riziko. Tady mají hrozný risotto. Tomáši, vezmi si tuhle pilulku, jmenuje se střízlík a působí okamžitě. Pokud obvykle konzumujeme víno, sami nejlépe víme, kolik sneseme a kdy je třeba skončit. Mimochodem, do společnosti nechodíme kvůli konzumaci, ale kvůli tomu, abychom se pobavili s jinými lidmi. Jídlo a pití jen dotváří atmosféru společenské události. Láďo, prosím tě, co jsi mi to dal? Mě bylo před chvílí tak báječně a teď jsem jako po smrti. Škoda, že takový prášek ve skutečnosti neexistuje. Hodně lidem by pomohl. Protože ve společnosti ještě existuje zákon o takzvané osobní zóně, do které by neměli ostatní vstupovat. V naší kulturní oblasti je to asi 75 cm. Ještě 3, pánové. Rozhodně. Nevyhnutelně. A 3 zelený. Hele, co to tady běhá? Kde? Vy to nevidíte? Ne.
Laďové, jak se podle etikety pozná, že máš dost? To by si měl každý hlídat sám. Ani v hospodě na Růžku nevypadáme dobře, když jsme pod obraz. Naschledanou.